Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Kozorozi, já vás vítám u vašeho výkladu. No a já si tady míchám kartičky a uvidíme, co tu je pro vás na skladě pro měsíc červen. Já tady cítím energii následování. Někoho následujete, někoho, kdo vás inspiruje, někoho, kdo je ve vaší blízkosti a inspiruje vás tím, že zůstává v místě, které neshledáváte jako optimální. Ale tím, že ten druhý člověk v tom místě je stejně jako vy, tak vám to dává nějaký klid a dává vám to důvěru, že všechno, co je před vámi, že zvládnete. A ukazuje se mi na to, ale že ten druhý člověk také není úplně spokojený v tom místě, ve kterém je a uvažuje o tom, že by zdrhnul, když to takhle řeknu. A ono to zní hrozně takhle, ale také má nějaké své přání a rád by to přání následoval a jenom čeká na vhodné podmínky. A vás to drží nějakým způsobem zpátky ve smyslu, že no tak když tady je on, tak já tady můžu být taky. Chodí mi, že to může být pro někoho ale chyták ve smyslu, když by se třeba jednalo o práci, že někdo setrvává v práci a vy si říkáte, no tak když je tady tenhle ten člověk, tak já tu budu taky. Ale vy tam nezohledňujete to, že oba máte zcela jiné podmínky. A vy tady teď jste v pozici, kdy se máte přihlásit ke své pravdě. A ta vaše pravda může být, že třeba nejste tak dobře finančně ohodnoceni, jak si představujete. A vy máte dojem, že ten druhý člověk práci vnímá pokorněji než vy. A rozdíl je v nějaké vnitřní moudrosti. A ten druhý člověk už vlastně všechno ví a jenom čeká na tu vhodnou příležitost a vy si teprve děláte představu, co byste mohli. Takže vlastně pro vás tím chytákem by mohlo být, že díky té druhé osobě zůstanete v místě, které vám až tak nevyhovuje a přitom byste už mohli jít dál. Tak a takhle ve stručnosti pověděly karty a jak jsem říkal, tak mi chodilo použít i symbolon, tak se podíváme, co nám k tomu řekne. Máme tady Františka z Assisi a já se na něj podívám do knihy a přečtu vám to. A je to ten
chyták. Odpovědnost za stvoření. V tvé bezprostřední blízkosti se nachází bytost, někdo v nouzi, zvíře nebo rostlina, která je slabá a určitým způsobem na tobě i závislá. Jsi nepozorný a nevšímáš si, jak bez tvé pozornosti vadne anebo hyne. Tvým úkolem by mělo být opatrování a starostlivost. Tuto starostlivost je možná chápat dokonce v širších souvislostech přírody nebo ji vztáhnout na opatrování svého vlastního těla. Ve tvém životě prostě existuje něco, s čím zacházíš nezodpovědně. Neosvobodíš se od pocitu duchovního odcizení a prázdnoty do té doby, dokud si nevšimneš a nespomeneš na to nebo na toho, o co nebo o koho se máš postarat. Jako cesta k vyřešení problému tu je. Tvůj zákrok ve prospěch někoho, ve prospěch druhých, světa, přírody, životního prostředí je žádoucí a žádaný. Na své cestě se musíš naučit přebírat odpovědnost za slabší, případně na tobě závislé bytosti. Mohou to být zvířata, rostliny, lidé, odkázání na ochranu a cizí péči. Tvoje cesta nikdy neskončí, pokud se o ně nepostaráš, nepřevezmeš na sebe jejich opatrovnictví a nesejmeš z nich břemeno, které je tíží. A jako výsledek cesty tady je. Už se seznámil se svým Františkem z Assisi v sobě. Téměř, aniž by si z toho všimnul, se v tobě probudila k životu nějaká část sebe sama, která má ty nejlepší úmysly se všemi tvory a stvořeními tohoto světa. Jsi připraven nést odpovědnost a pociťuješ hlubokou harmonii s přírodou. No a když se vrátím k tomu výkladu, tak možná to následování toho druhého by se mohlo obrátit v to, že ten druhý bude následovat vás, že vy tu ochranu můžete dát právě třeba tím svým vlastním příkladem. Že vy si v tuhletu chvíli řeknete tak, já povstávám a hlásím se ke své pravdě a je možné, že někdo bude následovat mé kroky. Ne třeba hned, a třeba trošku později. Tak takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.